Zdraví vás u dnešního testovacího a úplně prvního letu tady u Easy Trainera 800, to znamená 80 cm rozpětí tohohle větroně, který je velice mobilní a je to od Monstru. Pozor, tenhle ten model je určen pro začátečníky, ale pozor, na rozdíl od dříve testovaných modelů, jaksi nemá gyroskopickou stabilizaci horizontu. Tak jak jsem v úvodu při tom představování však řekl, má to 6-kanálovou RC soupravu s možností nastavení typu letadla, reverzování, trimování, mám samozřejmě mod 2, a model už mám připravený k letu. Ano, s tím, že křídlo jsem pouze vsunul do toho trupu, to drží naprosto bez problémů, a ta zadní výškovka, ta by se měla zalepit, ale vzhledem k tomu, že budu model vracet, tak jsem ho podlepil ze spodu na inkriminovaných místech, aby když budu přistávat do trávy, aby se ten materiál nezašpinil, snad se mi to podaří. Mám tady takový volnější prostor na lítání, je mírný vítr, asi kolem 15 za hodinu, ale hlavně tu výškovku, kterou jsem teďka nainstaloval, tak jsem ji jenom zajistil ze spodu skelnou páskou, ono to moc není dobře vidět, abych to nemusel podle návodu lepit sekundovým lepidlem nebo nějakým uhuporem a podobně. Ta výškovka ale drží na svém místě, teďka víceméně u tohohle letadla samozřejmě nemáme směrovku, ale máme křidílka, který jsem musel před letem vyreverzovat, protože šli na druhou stranu, a mám samozřejmě směrovku, výškovku, kterou jsem si teďka už natrimoval na start lehce do plusu. Uvidíme potom, jak to bude se chovat, já jsem na to strašně zvědavej a jsem na to zvědavej z toho důvodu, že by tenhle model měl být díky tomu profilu křídel a zahnutí těch konců i pomalejší. Ale jakmile tady není ta horizontální stabilizace, tak ten model samozřejmě bude už být nucen řízen od startu až do konce v podstatě vámi. Nemůžete tam dát přepínačem, ať to letí rovně. Takže uvidíme, jestli to na mě takto zapůsobí. Je to v podstatě beta ve zmenšeném jako měřítku, ale hlavně díky zase té hmotnosti si myslím, že když to náhodou spadne někdo do trávy, tak se tomu stane velice minimálně nějaká škoda. Tak, pojďme na to. No, už je to v pořádku. Tak, nevím, prostě něco se stalo, že mě to táhlo doprava. Ale pozor, teďka už krásně s tím modelem tady před sebou budu lítat. Zkouším těžiště. Trošku se nám to spíná. Letím teďka zhruba 50% výkonu. Teď vypínám plyn, zkouším, jak to plachtí. Ale jo, na to, jak to mám malý rozpětí. Tak, teďka zkusím model vytáhnout trošku do větší výšky. Samozřejmě teďka mě začalo foukat. A je vidět, že proti větru, když tam zafouká, tak to zpomaluje, takže je potřeba to trošku držet na rychlosti, ovšem. Ale jo, teď letím přímo proti větru. Ten vítr si s tím pěkně pohrává, ale je ten model dost živej na můj vkus a rozhodně by mu slušela gyroskopická stabilizace jako takovej bonus navíc, protože je to citlivý kolem toho řízení,
Ano, samozřejmě já teďka zatím ve větru, ale mluvím o tom, že by určitě začátečníkovi pomohlo, kdyby to mělo možnost třeba nastavení exponenciálních výchylek, jo? Ale zase s ohledem na to rozpětí, který tady je, tak na to těžiště, tak jak to tam mám, tak dobrý a dokonce teďka úplně nádherně můžu takhle krásně přistát, jo? Takže a pokud přistanete takhle do trávy na pomalé rychlosti, tak samozřejmě je všecko naprosto v pořádku, očistíte drobné nečistoty a ta vysílačka jako taková samozřejmě má ty možnosti reverzu, má ty možnosti trimování, ale samozřejmě není tam možnost nastavit prostě exponenciály, jo, aby vám to třeba kolem neutrálních poloh mělo nějakou tu prodlevu. To tady prostě bohužel nejde. Ale vzhledem k tomu, že nemám tu výškovku napevno a mám mu tam opravdu jenom skelnou páskou zasichrovanou, tak to letí úplně bez problémů. Nevím, co to bylo v tom prvním okamžiku. No a mě samozřejmě bude zajímat potom, jak dlouho na tu baterku, kterou tam máme, jak dlouho to poletí. Každopádně se dá zase letět i v takovémhle větru, který je dneska fakt do 20 km za hodinu v nárazu. Já to zkusím hodit krátce ještě jednou, ale musíte tady se soustředit a bez té horizontální stabilizace tady bude mít začátečník samozřejmě určitý problémy, že jo. Samozřejmě je tam přijímáč, dá se mezi něho ten gyroskopický mechanismus vložit dodatečně. Je škoda, že ho tady nemají ve výrobě. Jo, ale teďka už krásně proti větru jsem to odhodil. Ale je ten model takovej živější a pozor, když ho samozřejmě budu používat na plný výkon, tak je svižnej, reaguje rychle a přirozeně by zvládl i akrobaci úplně bez problémů. Takže je to takový model všestranej, zajímavý, ale na můj vkus svižnej a pro začátečníka ano, ale v bezvětří na maximální 50% výkon, no a musíte už zvládat vyrovnávat to letadlo do roviny. Nic. Žádný mechanismus to za vás neudělá. Ale musím říct, že se to hodně přibližuje reálnému už létání s nějakým větroněm o rozpětí třeba 1,20 m, 1,40 m. Já pro dnešek ten test ukončím, protože vím, že letadlo už letí pěkně, že ho mám vyladěný, že to těžiště, které tam je, se dá bez problémů použít a teď už jenom musím přistát, akorát, že si potřebuji přistát úplně přesně k sobě na tu plochu té trávy, abych nepřistál do hlíny. Přirozeně s tím modelem se dá přistát takhle krásně, pohodlně, na minimálku a nepotřebujete absolutně vůbec mít stres, že byste měli náletovku nějakou velkou. Takže a pokud přistanete, vidíte, že křídlo se mě takhle vykřivilo, nacvaknul zpátky přirozeně, zase bych ho měl tady zajistit třeba nějakou skelnou páskou. Takže to byl můj první seznamovací let s tímhletím mini větroněm, který je opět vhodný na dovolenou, kamkoliv si ho můžete vzít, ale už ho řídíte opravdu bez jakékoliv výpomoci. Pro dnešek se s váma loučím a uvidíme se určitě u dalšího videa, u tohohle poměrně zajímavého modelu.
Mějte se pěkně.